do kina nám konečně přichází Kozí příběh. No tak teď si určitě říkáte, a je, to bude doják. A navíc pěkná sprosťárna, když je to o kozách. Ale tak hloupý Jan Tománek, co by režisér, autor projektu, není. Ten film je samozřejmě rodinný, nádherný a je to o Kubovi a jeho koze, která pořád mele pantem. Ale není to jenom o kozách. Ono je to také ve 3D. Což už bude za chviličku 3D. 3D animovaný snímek Kozí příběh pověsti staré Prahy vznikal celých 5 let. Režisér Jan Tománek a jeho tým se museli potýkat s řadou porodních potíží, které podobné průkopnické projekty provázejí, ale výsledek stojí za to. Vznikl film pro celou rodinu, jenž kombinuje gagy pro nejmenší s humorem blízkým popkulturním Simpsonovým. Příběh vypráví o venkovském mládenci Kubovi a jeho koze, kteří se připletou ke stavbě Karlova mostu, čímž začne jejich velkolepé dobrodružství. Postavám propůjčili hlasy osvědčení herci jako Matěj Hák, Dek, Jiří Lábus, Mahulena Bočanová, Michal Dlouhý, Viktor Price, Petr Pelcer a další. Kubo, vemeš si mě. To nejde, kozo, opravdu to nejde. A co pak jsem tak škaredá, nebo snad stará? Ale co takhle platit, co? Tak a mým dnešním českým, čestným, milým hostem je režisér historicky prvního animovaného 3D filmu Kozí příběh pověsti staré Prahy, pan režisér Jan Tománek. Čau. Honzo, vraťme se do doby před 5 lety, kdy jsi začal pomýšlet na tenhle ten projekt. Bylo to v tobě opravdu jako v koze? Jsem si vlastně kdysi na festivalu v Třeboni někdy v roce 2003 řekl, že by to chtělo asi něco dalšího. Vlastně jsou dvě možnosti, buď udělat celovečerák, anebo udělat nějaký seriál pro televizi, ale udělat 10x12 minut, tak to už máte lepší ten celovečerák. A zrovna shodou okolností v té době tam začínal program Média Evropské unie. Takže jsme tam podali přihlášku a vyšlo to a dostali jsme grant 20 000 euro na vytvoření scénáře a výtvarné návrhy a další věci. A to vlastně rozjelo ten vlak, kdy člověk už do něj nastoupil a jelo to a pak už se vez. A jakou cestou ses chtěl v Kozím příběhu vydat? Jako klasickou českou pohádku natočit? A nebo jako spíš něco ve stylu Šreka? Nebyl záměr udělat komerční film pro děti, protože to by vypadalo jinak. Nebylo by to tak kontroverzní, bylo by to daleko líbivější. A je mi jasný, že s tímhle od začátku byly problémy a budou problémy, že se to někomu 100% líbí, nebo jsou lidi, kteří se to nelíbí a tu stylizaci neskousnou. A to se spíš jako, ale bohužel setkává člověk s tím nepochopením v Čechách, protože tady mu hází na hlavu, že je to jiný a že to nevypadá jako Šrek a naopak venku, co jsme to ukazovali na festivalech, tak tam jsou z toho nadšený, že to právě je jiný a že to nevypadá jako Šrek a že to má úplně jinou atmosféru než ty klasické 3D animované filmy. Na amerických animovaných filmech tohoto kalibru vždycky pracoval celý regiment animátorů. Kolik lidí to bylo u nás? Teda u nás ne, my jsme na tom nedělali, ale u vás? No, na Kozím příběhu, co se týče 3D animace, tak ve studiu pracovalo non-stop 2,5 roku vlastně 10 lidí, 10 animátorů, grafiků a plus pak samozřejmě štáb jako u každého filmu. A ty jako autor projektu a režisér studoval si pořádně ty kozy? Jak se třeba podrbe za uchem nebo tak, nebo jsi to nechal na těch animátorech? Takhle, já vlastně nejsem animátor, nebo vlastně tvůrce, který dělá animovaný film, tak vždycky není animátor, takže já jsem dělal tu výtvarnou stránku a neanimoval jsem. Takže kluci, kteří třeba animovali kozu, tak opravdu si na internetu sjížděli kozy, byli i v zoo. No takže kluci sjížděli kozy, na to reagovat nebudeme ani nemůžeme před 22. hodinou, ale jak to bylo třeba s výtvarnou stránkou staré Prahy? Co byla vlastně ta středověká pravda a co byla ta vaše pravda filmařská? No samozřejmě jsme čerpali z architektury, z historie, čerpali jsme z knížek pověstí, ale bylo to potřeba upravit dnešnímu divákovi, protože panorama Hradčan ve 14. století vypadalo zcela jinak, než vypadá dnes, nebo jak si divák představuje, takže vůbec by nepoznal katedrálu svatého Víta, vůbec by nepoznal Orloj, takže bylo potřeba udělat kombinaci vlastně stylizace umělec nadsázky a do toho reálie a to, jak to vypadá vlastně dneska, skloubit to do toho pohledu takové pseudo gotiky, kterou jsme udělali. Tak to byl Honza Tománek a jeho kozička. Jsem si myslel, že tady bude dělat kravál, ona ani nekníkla. Tak přejeme hodně štěstí na té jejich pouti.